Čau lidi, dneska tady bude tutoriál na hru Zombie od Ubisoftu. Teďka právě vyšla, tak pojďme na to. Takže, první věc, co budeme potřebovat, bez který tu hru ani nestáhneme, je, čekejte. Je uTorrent, předpokládám, že většina z vás ho má, ale jestli ho nemáte, tak pojďte na tady tu stránku a tady si ho můžete stáhnout. Tak, když máte torrent, tak máte 50% hotovo. Teďka půjdete na kickS.tu. kickS.tu. Hnedka tady to první. A sem napíšete zombie. Tak se mluvám, že trochu pomalu budu psát, ale mám taky blbě takhle ten mikrofon. Dáte games a dáte nejvíc seedů, aby to mělo. Tak. A stáhnete tady tu. Zombie 2015 PC Repack by Xatap. Takže půjdete sem a tady ta verze budete to mít, odkaz bude na všechno i na torrent a tak bude v popisu. A dáte tady to get this torrent a dáte spustit aplikaci. Mě to tady ukáže ne, protože já už to mám tady stáhlý, jak vidíte. Tak. A vy si to stáhnete, má to 10 GB, ale mě to stálo za 3 hodiny necelý, takže je to pohoda. Takže zavřeme torrent, když to máme stáhlý, a tady to taky. Půjdeme do místa, kam se nám to stáhlo. Mně to je tento počítač a stažené soubory. A mám tady Zombie Bike Setup. Otevřete a tady dáte jednoduše Setup. Není na tom nic složitýho, dáte ano, když vám to ukáže. A teď se vám tady začne něco načítat. Vůbec tady to nevšímejte, to je nějakou úplně blábolí. A dáte tady jednoduše tady ty otazníky a šipku doprava. Tady si to vyberete, kam se vám to má uložit, mě se to uloží C zombie. Nebo si tady můžete dát a můžete si vybrat, kam se vám to uloží, to je na vás. A jo. A dáte tady další. Další. A teď se vám ta hra začne instalovat. Já se ozvu, až to budu mít nainstalovaný, tak zatím čau. Takže čau lidi, jsme zpátky, už jenom 8 sekund. 6. No, pojď. A budeme to mít. A 3 sekundy. Tak, a máme zombie, teď už nám to tady vyběhne DirectX, tak i když ho máte nainstalovaný, tak si tohle radši udělejte, nám to případně jenom aktualizuje nebo tak. To je, bez DirectX vám ta hra prostě nepojede. Tady se nám to aktualizuje. Tak, dokončit. Teďka ještě, jo. Microsoft Visual C++. To dáte close, to máme nainstalovaný, jo. A tady dáte zavřít křížkem. Jo, dokončit, teda sorry, dokončit. A tady máme hru, taky zkusíme spustit. Tak už se nám spustila. Oh. Ubisoft. Já přeskočím ukázku, já přeskočím, jo. Ukázku nezlobte se na mě. Tak jak lidi vidíte, hra už funguje, takže můžete hrát a vidíte, hra funguje, press enter to start, můžete hrát, ale já to schodím na lištu, abych, jo. Takže pokud se vám video líbilo, můžete dát like, lomeno odběr, ne, stačí, když napíšete nějaký pěkný komentář a zatím čau.